Dobrý den, dámy a pánové, já vás vždycky srdečně zdravím na kanále Moravacars.cz. Chodilo nám spousta dotazů, kdy dovezeme zase nějaké dobré japonské auto, a dobré japonské auto je konkrétně tady tohleto. Šestka GH-čko, v podstatě ročník výroby 2008, vlastnoručně dovezená minulý týden z Německa, z Mnichova. Autíčko, na které jsme museli ještě teda koupit, jelikož jsme tam byli po vlastní ose, tak jsme museli koupit ještě plechové disky na to auto vůbec, jinak je to osazeno na originálních mazďáckých 18-palcových kolech, co vám ukážu za chviličku. Výhoda u tady tohoto je každopádně ten motor 2,5 benzín, velice oblíbený motor tady v těchto autíčkách, každopádně ani za 1,8, ani za 2 litr se sedět 100% nemusíte. Tohle to má 125 kW, jedná se teda o ročník 2008, na jetých to má nějakých do 140 cc. Ukážu vám to, zvenku to vypadá suprově, jak vidíte, parkovací senzory, xenonové světlomety, originál, dva klíčky. Je to super autíčko a myslím si, že určitě se nemusíte bát, konkrétně Mazda, protože na ty Mazdy máme ve spolupráci s kamarádem úplně všechno. Všechno. Tak pojď se podívat teda, jak to auto vypadá zblízka. Každopádně Mazda 6 GH pro vedení kombi je velice hezký, elegantní, relativně autíčko s takovým sportovním nádechem, protože má geniální podvozek. Co se týče interiéru, vám taky ještě ukážu, do toho sednete, to je prostě na ty roky, je to relativně nadčasový auto, ačkoliv tady tohleto klidně je v podstatě už nějakých více jak 11 let starý auto, ale na tom to nic nemění, že v korespondenci stojím s tím 170-koňovým motorem, je to naprosto dostačující. Pěkně to filtruje nerovnosti, pěkně to jede, nějak se to extra naklání, více prvek, Mazda, geniální záležitost. Co se týče odstupňování, velice dobrý kvality, velice výborný zvuk, hele. Myslím si, že když potom na to dáme ty osnásky originály, které máme takhle ještě hozený v kufru, to auto bude nádherný. Teď vám to ukážu takzvaně po tom dovozu, takzvaně z první. Máme ještě, spousta lidí se ptá, jestli tam jezdíme nějakým způsobem to hledat, ty auta. My ani nemusíme, protože konkrétně na Fordy a na Mazdy a na Bavoráky už máme své lidi, ke kterým máme nějakou velkou důvěru. To znamená, že ten člověk mi akorát pošle, hele, teďka konkrétně je vykoupený takový a makový auto, my se na to zajdeme podívat, koupíme to a my to potom expedujeme pro vás. To znamená, tohleto autíčko je ve stavu prostě A+, což je docela... To jsem teďka vymyslel takovou stupnici. A++ klidně. To auto je velice dobrý, velice pěkný, co se týče karoserie. Víme o tom úplně všechno, máme k tomu výpis, musí k tomu klidně na dálku udělat CBI, máme k tomu elektronickou servisku, takže víme, co tam historicky, kdo na tom autě dělal. To auto si stále ještě drží cenu, protože šestka, kor ještě tady ve spojení tady s tímto motorem, je docela drahá záležitost. V Česku ty auta jsou někde okolo 220 tisíc korun. Když je to fakt dobrý prostě to GTčko, tak klidně i 200, 240, 250 tisíc, do toho ještě zákazník uvalí. Spoustu z vás zajímá, kolik takové auto vlastně stojí. Tady to můžu prozradit, protože tady konkrétně to je auto pro kamoše, takže bavíme se trochu transparentně. Tady jsme někde v rozmezí podle těch oprav, které tam ještě provedeme na tom autě, jsme v rozmezí někde okolo 200, 210 maximálně. Jo? S tím, že tohoto auto konkrétně je z Německa po prvním majiteli, nebudu vám tady vykládat nějaký nesmysl, že to je po nějakým doktorovi, gynekologovi, to vás asi nikoho nezajímá, takových bludů je spousta, plno inzerátů v Česku, ale můžu potvrdit, že auto až na pár drobných minimálních kosmetických vadíček, je to auto, jak jsem povedal, A++, to znamená skoro 80% stavu, který já bych si klidně tady takhle koupil. Neprosezený sedáky, nehulilo se tam, malá kilometráž, veškeré dokumenty k tomu autu, originál kola, spodek. Auto bylo garážovaný, to znamená spodek relativně bez koroze, protože i tady tyhle šestky jsou docela náchylné na tu korozi. Další věc, co se týče interiéru v Mazdách, tak každopádně ten dekor, který tam je, tak je takovej náchylný na odloupnutí nebo eventuálně na ošoupání v rámci té kilometráže. Je to v celku pěkný, ukážu vám to hnedka posléze. To znamená ještě
kdo z vás by chtěl, jelikož na to máme zase ve spolupráci s kolegou spoustu dílů, tak nemáme problém k tomu cokoliv dodat. Jo? Když prostě budete chtít blatník, budete chtít nápravníci, když budete chtít těhlicí, když budete chtít, já nevím, cokoliv od skel a tak dál, od světel, všechno na to máme. To je zase naše obrovská, ale obrovská výhoda. Což spousta lidí prostě potom už jenom že hrá na to, že jsou někde drahý náhradní díly, není to vůbec žádná pravda. Pokud máte nějaký zdroj a máte těch aut v hale 10, tak prostě takzvaně je z čeho brát. Takže já už dokončím tady to kecání, pojďme se teda ještě v rámci toho, že máme za chvíličku už kolem 6. hodiny, bude se nám smrákat, tak využijeme zbytek toho světla na natočení toho interiéru. Jenom jsme teďka chvilku zpátky dojeli z Myčky, protože po té cestě, jak vlastně po Německu, po vlastní ose, a jelikož jsme tam kupovali víc aut, tak jsme si to potom akorát naložili na našem takovém meziskladě v podstatě u kámoša na vlek a dotáhli jsme to semka zpátky domů. Tak se podívejte, jak to auto klidně vypadá v tom reálném stavu. Tak hele, čelní nárazník, ten byl v minulosti lakovaný, byl tam nějaký ťukaneček s nějakým zajíčkem, to znamená, to není nic proti ničemu. Pokud nemáte rozbitý zbytek auta, tak jakákoliv lakovačka na těch čelních partích je prostě takzvaně zanedbatelná. Takže parkovací senzory, čelní zadní, hele, trysky, všechno krásně doskládaný, nikde žádná popraskanina, co se týče těch plastíků, co se týče roštu, co se týče chladičovky, co se týče všeho, jo, hele, tady ani to nikdo asi historicky nějak extra netahal. Každopádně mlhovky, denní svícení a xenonový světlomety, ty jsem teda už hele zmínil na tom. Tak dešťový senzor, vytápění zrcátka, dvě sady klíčů. Tady tyhle ty kola jsme k tomu teda museli zakoupit na místě, protože když jsme tam byli, tak zrovna docela hustě sněžilo a na těch letních prostě osnáctkách fakt po Německu jezdit nechceš, protože to je na veliký, ale veliký flaster. Hrozně pěkná je ta chromová linka, která se táhne vlastně po celém tom autíčku, i včetně těch Hagusů. Je to takovej, když byly Passaty Highliny, tak to i tohleto to mělo. Hele, originál Mazda sklo ještě taky, což je taky hrozně, hrozně fajn. A takhle to vypadá, všecko k světu hezky. Parkáče. Tak, tady jsou teda ty letní, na které jsme to kupovali. A tohle jsou originál osnáctky Mazda, jo, síťka, to je taky hodně, hodně dobrá věc, že jsme k tomu zdali rovnou pokryce, no teďka se tady, ty vole, ani nenatáhnu na to. Pojďme teda mrknout do toho interiéru společně. Bezklíčkové otevírání, bezklíčkové startování, multifunkce, vytápěná kůže, paměťový sedáky, bez poškození, audiosystém, BOS, tady ho máte, zrcátka. Jako, není to ani nějak extra poškozený, co jsem povídal hnedka v tom prvopočátku na tom videu, že tady tohle jsou všechno takové místa, na kterých to prostě jde hrozně moc vidět, jo. Jak na té hlavici, tak tady na té volantové části, tady vždycky u každé šestky vyšoupaná na padryť, parkovací senzory, vypínání, protiprokluzy, nádherný, ale nádherný budíky, duální klimatizace. A jako to vytápění těch sedaček je tady takový trošku humpolácký, ale tak. A ten dekor, ten je, tady tenhle ten je naprosto nádherný. Mrkněte se na to. Sedačky, nastavitelná bederní opěrka, paměťové sedáky. Pecka, loketka, držáky na nápoje, 6 kvaltek. Velice silný motor, velice pružný motor. A motor, který vás odvděčí tím, že jste si ho vůbec koupili. Protože takových atmosférických motorů je dneska málo a bude jich málo ještě taky do budoucna. Takže buďme rádi, že Mazda něco takového prostě udělala.
Je to výborný auto, zaslouží to nějakou péči a do budoucna si myslím, že zákazník bude mít krásný auto, který chtěl. Původně chtěl liftbacka, ale nakonec slovo dalo slovo, že když to prostě bude, v té 2,5, takže může být i kombík v podstatě. Tak napište mi do komentů, jestli se vám taková Mazdice líbí, anebo ne, a kdo z vás by si dneska ještě objednal 2,5 litrový benzín v záplavě toho takzvaného downsizingu. Zatím čau a díky moc, že jste se dokoukali až na zbytek videa. Až budete chtít, tak určitě neváhejte, objednávejte, pište, mailujte, faxujte, nebo se tady u nás zastavte v kanclu a můžete klidně udělat objednávku, není se čeho bát. Zatím čau a krásný zbytek dne.